Takže trampolína Berg Champion. Dámy a pánové, a tohle trampoška má 3 roky. Akorát samozřejmě na zimu se schovává ten ochranný límec a ochranná síť. A jinak vidíte, že tady rozhodně nehrozí to, že byste se nějak snadno dostali k těm pružinám, jako se dostává u těch modrých. U těch modrých trampolín, které vidíte u restaurací, které z pravidla, vyčerpanej, který z pravidla stojí tak jako do 8000, možná míň. Berg si nekupujete na rok. Berg si kupujete klidně na 10, zakopaný i na 15 let. Doporučujeme Hopsej.cz.